Tak vážení přátelé, my vás zdravíme. Je tady další díl online psí školy. Prosím tě, je třeba možnost nechat ho jenom tak, aby se našlo samo své místo, nebo to přímo určíme? Tady by to mělo být, dáme tam nějaké možná pamlsky, dáme tam nějaké věci, s kterými si může hrát. Jak určit místo? Můžu říct, podle lidí, když člověk někam přijde, tak podvědomě třeba na zkušebnu do divadla si najde první den zkoušení svoje místo, a tam opravdu kolegové vždycky druhý den už jdou a je to naše, je to za své, si to vezme. Mm-hmm. Jak je to se psem? Každý pejsek je jiný a některý pejsek má opravdu rád, když má to svoje jedno konkrétní místo, ten jeden konkrétní pelíšek. Někteří pejsci naopak preferují studené podlahy, ano. Rádi si lehnou spíše ke stěně, kde je jim příjemně, ale hlavně můžeme spíše očekávat, takhle, že to asi bude ano, vypadat vážně. Je to možné, je to dost možné, ale hlavně můžeme očekávat, že v těch prvních dnech to štěňátko bude spíše vyhledávat naši přítomnost. Mm-hmm. No a já si myslím, že aby po zásluze to štění bylo odměněno, tak by mělo taky dostávat nějaký pamlsek. Já myslím, že tady nějaké pamlsky. Je to tak? Určitě máme. Tady máme zrovna na ukázku úplně super pamlsky. Jsou to přírodní pamlsky. My vlastně hlavně u toho štěňátka, když se bavíme o těch štěňátkách, tam je hrozně důležité to, že my ho nemůžeme překrmovat, že jo? No, maličké tělíčko toho tolik nesní. A když bychom mu potom dali ještě hrst dvě nějakých nekvalitních pamlsků při tréninku, tak to udělá docela velký problém. Takže super, například tady tyto přírodní pamlsky a ještě tak krásně ekologicky zabalené. Limpo. Podívej, co má páníček. Fičenko, co to je? Fičokona. To je červená řepa, neznáš, viď? Zkus to. Vidím, přátelé, všechno, co je nové, se musí opatrně vyzkoušet. Takže v tuto chvíli je to od nás pro vás všechno. A my se samozřejmě těšíme na další díly online psí škola. Tak ahoj. Haf. Ahoj, haf.